Koho nenávist jako ukončí, stejně jako moje sokolnictví. Já jsem prostě nešťastný král. Měl jsem jen etnotu fotbola. A i ten mi včera pošel. A to je mi líto. A k tomu je tu ještě ten kardinál. A ten mi dělá pořád hlavou se Španělskem, z Anglií. A s vašimi mušketýry. Jinak, když toto nařízení nebude dodrženo, francouzská šlechta se vybije navzájem mezi sebou. Sire, musíte viníky přísně potrestat. Dobrá, dobrá, to je bylo, přivejte. Není třeba, dovolte si je přerovat, čekají. Dobrá, dobrá. Dovolte mi, abych se vzdál. Sire. Kdo zabil Bernažua? Tak kdo to byl? Dozvím se to. Řekněte mi to tedy. To jsem byl já, sire. Ale to přece není mušketýr. To je D'Artagnan. Také Gascony. Syn mého přítele z mládí, který dobře a dlouho věrně sloužil vašemu otci. A kdo způsobil tu hroznou ránu Žisakovi, nejlepšímu šermíři království? To jsem byl taky já, sire. Ale byli vyprovokováni. A kdyby D'Artagnan mě nevytáhnul ze spádu tří gardistů, nemohl bych se vám dnes poklonit, pane. No, dobrá, dobrá. To musí být ale pravý ďábel. Při tomto řemesle ovšem asi zničíte mnoho paláců. A zlámete mnoho mečů. A Gaskoňci prý nebývají příliš bohatí, pane, víte? Ano, je pravda, vaše veličenco, že se v našich horách ještě zlaté doliny našli. Dobrá, dobrá. Česneji, nemáte u sebe 40 pistolí? Předstupme. Na důkaz, že jsem spokojen. Můžete mi slíbit svoji oddanost, pánové? Pro vaše veličenstvo bychom se nechali rozkrájet na kusy! Dobrá, dobrá. To nemusíte, zůstaňte mi raději v celku. Budete mi tak mnohem prospěšnější. Můžete jít, pánové. Ovšem, račte laskavě pana D'Artagnana poučit, že královští mušketýři patří k elitě. A elita bojuje jinde, než v ulici. A hlavně chytře. Ale bravo, bravo. Je to vítězství. Blahopřeji. Můžete jít, pane. Děkuji, sire.